Druhou nejrozšířenější a také motivačně nejbohatší technikou v regionu je batikování. V našem okrese se mu věnují nejvíce ženy a dívky z okolí Veselí nad Moravou, přičemž zde jednoznačně dominují v Norovi. Pro malé rečku jsou pracovními pomůckami čistý žlutý včelí vosk, lžíce na rozpouštění vosku, svíčka, lihový nebo petrolejový kahan, tenká kovová trubička na psaní, nádobky na barvy, hadřík. Vejce jsou malovány v barevných vrstvách, může jich být i 7, přičemž se začíná od bílého nebo žlutého základu a směruje se k nejtmavší barvě. Technický princip batikování je takový, že pod voskem, který se nanáší kovovou trubičkou nebo špendlíčkem, zůstane vajíčko i po ponoření do barvy bílé. Po ukončení práce se vosk otře. Zvláštním druhem batikovaných kraslic jsou kraslice zelové. Zde se začíná malovat až na obarvených vejcích. Jedná se tu vlastně o kombinaci batikování a leptání kyselinou, čímž je voda z kysaného zelí nebo kvašených okurek, octa, v současnosti také savo. Vše, co není pokryto voskem, zbělá, když se vejce ponoří do zelené vody. Práce zde končí jako v předchozím případě zahřátím vejce a následným setřením vosku. Výsledkem je vícebarevná kresba na bílém podkladě.